Dobrý den, sledujete čtvrtý díl seriálu Příběh Johnnyho. Dneska se to jmenuje Honba za pokladem. Dneska to natáčím s mým kámošem Radkem. Radku, pozdrav. Dobrý den. Dobrý den, to je pěkný film. Pěkný film. Děkuji, Radku. Takže, jak jste slyšeli od mého kámoše, zdraví vás. A minulý díl, jak jste se dozvěděli, tak Johnnyho otec umřel, protože ho zabil. A dneska se v tomto dílu objeví znova jako čaroděj. Takže to, co vypadá jako Johnnyho otec, je ve skutečnosti čaroděj. Takže se omlouvám, skoro žádný panáčky jsem už nenašel. Dobře, natáčím. 3, 2, 1, teď. Pomoc, sundejte mi z toho stromu. Sakra, moje auto je úplně v háji. Teď. Sakra, asi do mě nabouralo auto. No nic, tak se do mě nabouralo auto. Haló, kámo, zbud se. Kdo jsi? Já jsem Johnny. Jo, tak ty jsi Johnny. No, tak já jsem Johnny samozřejmě. Já se jmenuji Marky. A podáš mi ten kulomet? Jasně, že. Děkuju, že jsi mi ho podal. Není zač. Budem kámoši. Klidně. Máš nějakou četu? Sice máme, akorát, že nám ji rozpustili. A byli jsme jenom já a Joe. Je tak takhle. Teď. Zdáváme se. Hej, Stůj! Vzdávám se, prosím, nezabíjejte mě. To je dobře, že se vzdáváš. Pojď i za o pár minut později. Hej, kluci, někdo tam je nový. Jmenuji se Johnny, to já jsem zabil ty dva a tohle jsem přivedl. Dobrá práce, Johnny. A jak se jmenujete vy? Já se jmenuji Bart. Bart? Jste ze Simpsonů? Ne, nejsem. Škoda, ale bylo by hustý, kdybyste byl Bart. Můj otec byl Bart. Takhle, a vy jste po něm, že jo? Jo. To je dobrý. Já si myslím, že to je dobrý. A jak se... Ne, já si srandu, to byl slepej náboj, jenom tak trochu štípne. A jak se jmenuje? Jo, to už vím. Ale ty, jak se jmenuješ, co? Já se jmenuji Rocky. Jo, a kde byli tamti? Tamti? To byl Iron Man Joe a ty. Já a Joker. No a co jste tam hledali? Prošli jsme si pro poklad. Tam je nějaký poklad? Jo, snad vidíte ty pasti. Dovedeš nás tam. Dobrá. A dělej, nebo ti ustřelím hedku. No. Koukej. Pik, pik. Jasný, takhle to udělám. Takhle, úplně. Jo, koukej. Cvičební náboj. Dobrý. To jsem já. Tak co? Takhle to udělám. Ale tam ještě mimozemské brnění. Pro jednoho člověka. Cože? Já tam chci. Dobré, tak vás tam dovedu. Tak jenom potřebujeme auto, aspoň jedno. Jedno auto? No, moje je takový, moje je rozbitý, protože se s ním napálil do palmy. Teď co ti to?
Naše auto je pancéřované. Ty jsi sloužil na vojně, že jo? Jo, teď No. ještě sloužím ve vojně. Se nedivím, že máš tak hezkou vestu. Chodíte na judo? Koukej. Ne. Wá, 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 wá. Uhu, uhi, uhi. Ata. Nech toho, jdeme nasedat. Já nechci. Ale tak půjdeš pěšky. Ne, to je nuda. Tak nasedni. Máte v tom televizi. Jo. Jopi! Roková hudba, jo. A teď to máš tady téhle, jo? Jakože, počkej, nenatáčíš to. Oddělá nám to dělo. To je v háji. Nejenom to, ale ještě nám to vyčežili. To je blbý. 2 zbraně jsou v háji, to je na nic. No. Vyšiju tě na velitele, teďka musíš vydat auto. Cože? Já budu hlídat auto. Když jsem velitel, tak to mám být tam. Tak to mám jít tam a hlídat a vést tvoji skupinu. Dobrá, auto bude hlídat Marky. Kde Marky? Já jsem to úplně zapomněl. Marky Ten? se samopalem. Jo, tenhle. Jo, to je můj kámoš, co mě našel. Jo. Takže já jsem velitel. Dobrá, ostatní půjdou. Ale počkej, já rozhodnu. Jenom já rozhodnu, kdo půjde se mnou. Mlinomet budeme potřebovat na proražení. No dobře. A půjdeš se mnou ty a i ty. A ještě jednou potřebuju. Ty Markyho. A ty budeš hlídat auto. A proč? Proč je na to zrovna vypadáš? Co pak si nějaký bezdomovec nebo co? No, máš džíny, za prvé vestu, džíny, černý tričko. Tam kdybys chodil do školy, chápeš? Ale umím dobře zacházet s minometem. Jo, ale ten minomet nebudem potřebovat. Tam budeme potřebovat moji pistolku. Granátomet je moc slabý, neprorazíš jen tak. No a proč to teda zabilo Ironmana? Protože jsme se do toho místa, kde byl slabý. Jo, slyším. Takže ty a ty hlídáš. Ne. Proč brečíš? Nemůžu jít s tebou. Jo, ještě jeden způsob. Nejdej se mnou, protože jsi obolínek. Oj, vidíš? Jo. Ale střelím ti to do vesty. Schválně, jestli ji máš neprůstřelnou. Jo, kde až seš? Jenom to trochu se mnou hodilo. No, si vole. Tak jdem už. Jo. No, dobře. Po pár minutách připravování a prolejzání první pasti. Ještě ne. Zaměřuji. Za chvilku to střelím. Odstřelím to. Promiň, já za to nemůžu. Kolik potřebuješ schladit? Ale ne, já to zbrablal. No, to obejít radši. Já se tam nevejdu. To je blbý. Do háje. Ani to s tím nehne teďka. Po pár minutách prolezání této malé úskly a prokopávání pastí a útrapy. Tak co? Co tam děláte? Co to je? Kam utekli? Vrátě se. Zkusím odpálit. Co? Nic s tím to neudělá. Jak připravit?
nedělá. Hej, Marky, pomoz. Myš mu na hlavu. Jo, zvládli jsme. A Johnny pak řekne tati. Jo. Ne? Jo, sejmuli jsme ho. Dobrý. Co to je? Pěkný. Nenechám si ukrást svůj poklad z vesmíru. Otče, ty pořád žiješ, i když jsem tě propíchl. Synu, proč se pokaždý potkáváme v tak krásné dny? Protože tě chci zabít. Nic mi to neudělalo. A to není možné. Ale co tvýmu dinouškovi? Aha, umřel ti dinosaurus. Co? Otáčím. Hej, tu máš. Kde je ta hlava? Ty brďo, ne až tamhle. Tak a už je tamhle dole. Nechtěl se mi to dělat, zabít svého otce. Je to žezlo. Hej, hlídej tu hůl a ta je prostředí, jasný? Jo, já jdu zatím to vykopat. Ty brďo, to je špína. Co to je? Sem se asi nemá chodit. Tady asi tak takhle. Řetěz odstraněn. Kamenoce. To se pořád nevejdu. Tak, teď ještě probourat. Probouráno. Jdeme dovnitř. Tohle taky. Čau, co ty děláš? Koukám se to nahoře. Moc by se mi to líbilo. To brnění? Jo. Ježiši, já ti sundám uhni. No jo, jdu to vylít. Ty brďo, já jsem až na tom. Ty brďo, to je výhled. Wow. To je něco. Tak, jdu to kámošovi sundat. O pár minut později sundávání a těžké práce. Tak, to jsem mu už dal a teď to jdu schodit. Dobře, teď to jdu odnosit. O pár minut nošení a těžké práce a vyndávání diamantů z křemene.